Takže vyšli jsme si na čáp a je tady ta nádherně. Před chvíli ještě bylo sluníčko, takže se můžete podívat, jak tady krásně chumelí. Fakt super. Rodinu jsem radši nechal dole. Ježiš, fakt paráda. Tak dneska kolik řeká, že je? 24? 24. 4. na čápu. No, podívejte na to. A takhle krásně tady drobně chumelí. Jo, teďka úplně jemně, víc? Ono tamhle jde totiž sluníčko. Že jde sluníčko tamhle. Zase. Zase byla nějaká přeháněčka. Nádhera. No, takže viditelnost perfektní. Sníh tady je nějaký, vidíte sami. Krásná střecha, krásná rozlednička. Tak super, tak já za chvíli polezu dolů. Takže všem, kdo chodí po takových atrakcích, tak ať chodí dál. Je to super, čau. No, a tady už se to vybírá, už to bude dobrý. A já jdu za váma hnedka. Cože? Tak a jdeme dolů. Takže čau z čápu. Z jednoho takovýhle krásného místa. Já už jdu. No a už je sluníčko. A my mám zachumelenou rodinu. Čau, pišta! Paní Kelišová taky dočkala se. Ahoj! Ahoj! No, jsme dole. Nádhera. Fakt je to tady. Říkáš. Na ten snížek tady. Čekal bys to? 24.4. Co ty na to říkáš? Líbí se ti to? No, je to všude, já to vidím. Tady mě dej mě ruku. Tak, tady ještě takhle, tady je rampouch krásnej vidět. Takhle to tady, a támhle vzadu ty skály, jsi to viděl? Pánečku. Viděl? No, vidíš to. No, tak takhle tady se vybralo. Páne jo. A už je krásně vidět zase. Pod náma ještě sníh. A přitom je 24. dubna. A mamka jediná nevylezla, protože ta se bojí vejšek a ta je tamhle dole. Rozárka. Tady. Máme, hlídám ho, nebojte se všichni. Je to paráda, viď? Krištofe. Jo. No, tak takhle. Krásný to je tady, nahoře. Víteš, tam ještě nechoď. Tam pak půjdeme spolu dolů, jo? Tak řekni všem. Řekni všem ahoj. Aha. Čau. Tak jo.